Lhal jsem, protože jsem se chtěl dostat k vám. Když jsem byl s váma, tak i když jsem loser, měl jsem šanci to přežít. Je to tvoje. Kiune, já jsem vám ty zásobníky fakt přinést chtěl, přísahám, měl jsem je pozbíraný, chtěl jsem vám je přinést, opravdu ano, přísahám, že jsem chtěl. Ale najednou, já prostě najednou jsem dostal strach. Co to může?